Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je odborník na energii a na ekonomiku, pan inženýr Ivan Noveský. Ivane, vítej a přeju ti, ať se ti povídání na Svobodném rádiu jako vždycky líbí. Dobrý večer. Dobrý večer tobě i všem posluchačům. Mnozí posluchači se ptají politiků a na dalších našich hostů a i mi píšou maily s otazníky, jak to vlastně je a bude s tím zastropováním cen té elektrické energie a plynu. Protože už se vyskytly takové případy, že mi psala nějaká paní důchodkyně, který najednou napočítali zálohy v okolo 18 tisíc měsíčně, když má důchod 12. Tak jak to vlastně je? Platí to zastropování, i když je nesmyslné, anebo se to zrušilo a dalo se těm gigantům elektrikářským volná ruka. Mimo jiné, já jsem se dneska dočetl, Ivane, že ČES bude vyplácet rekordní dividendy svým akcionářům, nejvyšší za dobu celé své existence. Takže postupně. No, ano. Takže prosím tě, to zastropování, které ta vláda udělala, byť nesmyslný, úplně zcestný, protože měla postupovat podle zákona o cenách, ona to udělala podle toho, jaký to někteří rádcové, já teda nemám doklady o tom, vím, kteří to byli, a nemám o tom doklady, takže nechci se stát předmětem žaloby, jo. Ano, ano. Ale to vyšlo to nařízením vlády číslo 298 z roku 2022, což si může každý najít. A tam je zastropovaná cena silové elektřiny, to znamená, to je bez distribuce a bez daní a bez těch dalších věcí. A je tam zastropovaná cena plynu, taky bez distribuce a bez toho všeho ostatního. A tohleto zastropování platí do 31.12.2023. Jo, to znamená do konce letošního roku. Do konce letošního roku. Co bude pak, to se píská, vzhledem k tomu, jak je tato vláda zcela nevyspytatelná z hlediska všeho, i z hlediska energetiky, tak samozřejmě těžko predikovat, co bude dál. Opravdu těžko říct, co bude dál. Dneska je ta situace taková, že to zastropování podle toho vládního nařízení dělá vlastně 5 korun za kilowatt hodinu, jo, to je, což je 5 korun, a k tomu se musí vzít DPH, k tomu se musí vzít ještě nějaký ty platy a služba distribuce a tak dále. A zastropování plynu dělá 2500 Kč na megawatt hodinu, což je v podstatě, když se na to člověk podívá, tak to je vlastně nějakých 26 Kč za kubík. Jo, 26 asi Kč 30 halířů za kubík. Protože lidé jsou zvyklí počítat v kubíkách, protože v kubíkách jim měří plynoměry. A elektřinu mají v kilowatt hodinách a plyn mají v kubíkách. Takže to je takto zastropovaný. Je to zastropovaný oboje nesmyslně samozřejmě, protože upřímně řečeno 5 korun ještě bez DPH a jenom za silovku je úplný nesmysl, protože v roce 2021 to bylo korun 60, když to vezmu. To je tak ta nejběžnější sazba, jo, ta bytovka, to je to D02D, jo, což je ta opravdu úplně nejběžnější sazba v těch, já nevím, paneláku, jo, nebo prostě někde v nějakým malým bytě, jo, do těch 2 megawatt hodin ročně, nebo kolem 2 megawatt hodin elektřiny ročně, jo. Ano. Takže to dělalo korunu 60 za kilowatt hodinu, dneska to zastupovali na 5 korun, což je úplný nesmysl, úplně šílený, jo. A to, že zastropovali ten plyn, který stával v roce 2021 ještě 7 korun a asi 40 halířů za kubík, jo, zase to byl dům s plynovým vytápěním a nějakým ohřelem teplý vody, prostě ano. Maximálně těch 20 megawatt hodin ročně, takže ho zastropovali na 26 korun a 30 halířů za kubík, tak to je teda další úplný nesmysl, ano. Ale takhle to zastropovaný je. A je to vlastně, my jako spotřebitelé jsme na tom byti dvakrát. Za prvé, že jsou to nesmyslně vysoké ceny a za další, tím, že se to zastropovalo,
že se to zastropovalo u konečných zákazníků, tak samozřejmě tam nastal ten problém, že vlastně všichni ty obchodníci a všichni ty, kteří jsou na té straně toho řetězce před zákazníkem, tak vlastně nejsou vůbec motivovaní, aby šetřili, aby zháněli něco laciného. Ano. A samozřejmě oni, protože jim stát slíbil, že jim doplatí ten rozdíl mezi zastropovanou a skutečnou cenou na burze. Jo? A skutečné ceny na burze, to je jeden obrovský podvod, úplně nesmyslný, kdy se vychází z toho, že vlastně na té burze vůbec prostě se vytvářejí nesmyslné ceny. Je to prostě klasická spekulace. Ano, ano, o to se tomu taky říká burzovní spekulace. Ostatně důkazem toho je, že loni v létě, jestli si všichni vzpomenou, tak v srpnu na burze před demonstrací na Václaváku, před tou demonstrací, to bylo, ta demonstrace byla na začátku září a toto bylo v srpnu. V srpnu cena na burze elektřiny byla 25 korun za kilowatthodinu. 25 korun za kilowatthodinu. A během několika dnů najednou byla 12,50. Jasně, jasně. Takže to jsou prostě úplně prostě hausnumera a je to prostě normálně zlodějina. Upřímně řečeno, kdyby stát fungoval, Česká republika, kdyby měla českou vládu a česká vláda by se chovala jako česká vláda, tak by muselo by fungovat ministerstvo financí. Ty jsi tady vzpomínal ty dividendy. No. Ty dividendy, to je plivnutí do moře, vedle toho, o co stát, o co občané, o co přicházíme. Jo? Já se k těm dividendám ještě vrátím. Ale tady se jedná o to, že prostě stát by měl Ministerstvo financí by mělo hlídat dodržování zákona o cenách. Zákon o cenách je z roku 1990, je to zákon 526. Kdo bude chtít, může si to najít. To zastropování cen jsem říkal je nařízení vlády 298 z roku 2022 a zákon o cenách je z roku 1990, číslo 526 z roku 1990. Takže kdyby fungovalo ministerstvo financí, kdyby fungoval energetický regulační úřad, který kvůli tomu byl zřízen. A já, když jsem ho v roce 2001 zřizoval, tak jsme ty ceny regulovali opravdu. Ano. Já jsem v tom chtěl pokračovat, proto jsem taky skončil mimochodem. Protože už se chystalo, že se ceny nebudou regulovat, ale že se prostě vytvoří to šmé zvané burza, protože burza je jenom podvod, nic jiného. U elektřiny. Elektřina totiž se nedá skladovat. Nedá se skladovat. A tím, že se nedá skladovat, tak samozřejmě obchodovat se elektřinou, jako nedokážu si představit, že by někdo dokázal nějaké terawatt hodiny si dát na sklad a potom je prodával na burze. Prostě takhle to nefunguje, to prostě nejde. To znamená, ministerstvo financí, energetický regulační úřad, ministerstvo průmyslu a obchodu. Pokud by tyto tři státní, vrcholné státní instituce které si platíme jako daňoví poplatníci obrovskými penězi, kdyby fungovaly, tak cena elektřiny, to znamená silovka, která je dneska zastropovaná na těch pěti kačkách, jo? Distribuce, která dneska dělá nějaký 2 koruny a podle mě bude dělat daleko víc za chvilku, k tomu se taky ještě dostaneme, když ta komunitní energetika je heslo, tak cena elektřiny sakum perdum nesmí přejít přes 4 koruny za kilowatthodinu se vším a za vším. 4 koruny. A podívejte se, co kde kdo máte. A jak si říkal ta paní, že jí napočítají 18 000 zálohy a podobně, prostě to jsou úplně nesmyslný hausnumere. To je prostě nonsens. Takže tam se musí bránit. Tam musí dát stížnost na energetický regulační úřad. No, ať to nejdříve zkusí se domluvit s tím dodavatelem nebo s tím obchodníkem, ať prostě to nejdříve zkusí, pokud to nepůjde, tak normálně stížnost na energetický regulační úřad, protože jí dávají nesmyslné zálohy. Jo? No a takže k té burze, k těm dividendám. Upřímně řečeno, vypadá to moc hezky, že stát dostane 50 miliard, něco přes 50 miliard dividend a drobní akcionáři, mezi tím jsou teda i ty americké fondy, já nevím, kdo všechno, u naši miliardáři tam taky mají nějaké podíly a podobně, dostanou kolem 20 miliard vypláceno na dividendách. Takže to je něco přes 70 miliard, jenomže pokud si vezmu, že
jenom jedna jediná půjčka, kterou poskytuje Česká republika ČEZu, dělá 74 miliard jenom na to, aby mohl nesmyslně prodávat přes burzu takzvaně. Jo? No, to víme. Tak pokud si uvědomím jenom tuhle tu, tak vede toho, když si položím, vede sebe něco 74 a něco přes 70 miliard dividend, tak z toho už je vidět, že vlastně je to úplně o ničem. A upřímně řečeno, ty šíleně vysoké ceny, který nasazujou, a to není jenom od ČEZu samozřejmě, aby jsme nekřivdili ČEZu, protože to dělají samo všichni, na tom se přiživují všichni. Jo? A je tady obrovská skupina obchodníků, který vlastně vůbec nic nevlastnějí, protože ty nevlastnějí ani výrobní zdroje, ty nevlastnějí ani přenosovou síť, ani distribuční síť, ani ty elektroměry na konci, ty mají pouze počítače a svoje bankovní konta. Takže to je v podstatě článek, který tam byl vložen úplně nesmyslně a násilím. Jo? Tak když si to vezmu, tak vlastně tohle to nás šíleně zatěžuje a způsobuje to vysokou inflaci, protože ty nesmyslně vysoké ceny energií, protože když si jenom třeba, že když se to u nás zastropovalo, jo, tak u nás se to zastropovalo, když to teda vezmu včetně DPHčka, ta elektřina, už oni, tak se zastropovalo na 6 korunách, jo, za kilowatt hodinu. V Rakousku to bylo 2,50, na Slovensku koruna 50, ve Francii koruna 10. Tak, a je to jeden spojený trh takzvaně, jo, evropský. Takže si musíme uvědomit, že tyhle peníze samozřejmě nechybí jenom lidem, protože lidi vytahají úspory, lidi zlikvidovali si, já nevím, spoření, lidi si půjčili, to je ta nejhorší varianta. Ale to hlavně chybí průmyslu, to chybí v zemědělství, protože ty ceny energií, to není jenom elektřina, to je i plyn a to je pohonné hmoty, všechno, to se vždycky promítá a to jsou akcelerátory inflace. Jo? Čili říká i tahle vláda, že nemůže za inflaci, tak lže, jako když Fiala tiskne, nebo jak se to dříve se říkalo, že jako když Lidí právo tiskne, no, no. Se říká, že lže jako Fiala. To je dneska etalon lhaní, jo? Jeden Fiala. Ano, hezky. Jo? Takže z hlediska těchto cen prostě je to všechno v podstatě nesmysl a je to likvidace českého průmyslu, českého zemědělství a zejména českých občanů a české ekonomiky. A to mě strašně mrzí, protože když si to vezmu, když jsme celý ty léta budovali tady, a to teda může každý říkat, byla tady totalita, všechno, ano, byla tady totalita, ale vybudovalo se tady nějakých skoro 200, já nevím, 40 tisíc kilometrů kabelových a venkovních vedení. Jo? 240 tisíc kilometrů. Jo? Vybudovalo se tady 80 tisíc kilometrů potrubí plynových. Jo? Ať už se to jedná o VVTL nebo konče poslední přípojkou. To všechno se tady vybudovalo. To se většinou vybudovalo před rokem 89. Stejně tak všechny ty výrobny. Všechny ty, když si to musíme uvědomit, my jsme tady vybudovali obrovskou energetickou to, když si vezmeme, že jsme tady postavili, jo, když to vezmu jenom ty dvě jaderné elektrárny, jak si říkal, byli jsme opravdu na špici. Jsme na špici. A v podstatě jsme svým způsobem pořád, protože to Polsko ještě nezačalo ani stavět. Ty si říkal, Polsko nás předběhne, možná někdy, když budeme v tímhle tempe pokračovat, tak jo. Ale to Polsko je dneska v podstatě závislý na uhlí. Když to my z uhlí vyrábíme 48,5% elektřiny. Čili necelou půlku. Oni dělají většinu z uhlí, Poláci. Ano, to vím. Jo? Takže upřímně řečeno, my jsme pořád jaderná velmoc. Rakousko má jednu jadernou elektrárnu, kterou má zavezenou uranem, zavezenou palivem, ale nikdy ji nespustilo. Díky tomu, že tam udělali tehdy, že tam tehdy udělali to referendum, tak to nikdy nespustili. Jediný, kdo má dneska jaderné elektrárny v okolí, tak to jedině je Slovensko, který teďka spustilo další blok v Mochoucích, takže to má teďka jaderné elektrárny a ty se vlastně taky víceméně se stavějí v totalitě a teďka stavějí další bloky, jo, teďka se stavil další blok a my máme dvě jaderné elektrárny, Temelín a Dukovany a vyrábíme v nich
Dneska v nich vyrábíme nějakých 37% elektřiny. 37%, když to vezmu v loňském roce. Jo? 48,5% jsme vyrobili z uhlí a skoro 37% jsme vyrobili z jádra. Takže vidíš, jo, a vidí, slyšejí to i posluchači, prostě my jsme dneska pořád soběstační. My, když to vezmu, tak instalovaný výkon máme 20 814 MW. Mluvím teď o prvním kvartálu 2023. Jo. A maximální zatížení té sítě jsme měli pouze 11 160 MW. Jo. A když to vezmu, tak z toho instalovaného výkonu těch 20 814 MW bylo v jádře a v uhlí 13 726, čili je vidět, že prostě my to maximální zatížení bohatě pokryjeme pouze z jádra a z uhlí. My nic jiného vlastně na to nepotřebujeme. Jo? Takže my jsme opravdu dneska soběstační. My exportujeme čím dál více elektřiny. Ano, to vím. My jsme exportovali v roce 2021 nějakých 11 terawatt hodin a v roce 2022 už to bylo 13,5 terawatt hodiny. Jo? Čili my exportujeme a teď se dostáváme k tomu, co jsi říkal. Já se děsím, co bude, protože teďka díky tomu, oni tomu říkají oficiálně Green Deal a ono se to správně má jmenovat Black Deal, protože bude tma, že jo, bude, jo, Black Deal od toho, že budou blackouty, jo, a že opravdu bude tma. Tak díky tomu Green Dealu vlastně v Německu prostě přišli na scestnou myšlenku zastavit jaderné elektrárny, že jo? Což je úplně nesmysl, protože to je zcela bezemisní, takže je vidět, že to s ekologií a se myslím vůbec nesouvisí, ten Green Deal jejich takzvaný, to je prostě normální podvod, stejně jako burza. To jsou prostě dva obrovské podvody na občanech, jo? A na ekonomice a na energetice. Jo? Takže Německo je dneska zcela bez jádra. V Německu jedou uhelné elektrárny naplno, takže Německo se dostalo díky tomu. Dneska už je Německo zase zpátky na úrovni 90. let z hlediska exhalací, protože to, že mají spoustu solárních elektráren, že mršejí a doslova do písmene likvidují ekologii těma svýma větrníkama v moři, šílenýma větrníkama, který mění proudění vzduchu nad Evropou a dělá to opravdu ten bordel v tom počasí, ty změny klimatu, jak se říká, jo? To dělají opravdu tyhle ty takzvané ekologické větrníky nejvíc. Jo? Tak tohle to vlastně v podstatě nám likviduje normálně tady v Evropě průmysl a všechno. Dneska se z Německa stěhuje 16% firem německých. A hádej, kam se stěhujou. No hodně se stěhují do Spojených států, protože tam je lacinová energie. No to je jedna věc, že tam energie stojí zhruba šestinu, co tady, jo, u nás. Ale hlavně oni jim tam dají daňové prázdniny. A to je druhá věc, ano. A pokud někomu dají daňové prázdniny, tak samozřejmě ty firmy tam jdou a 16% firm už se stěhuje a dalších pozor, dalších 30% německých firm se chystá stěhovat. A oni, když to přiznají, že se chystají, to znamená, že to mají naplánovaný a známe německou důkladnost. Ostatně my jsme se s ní mohli seznámit tady dokonale. Německá důkladnost o vyhubení Slovanů v České Kotlině byla jednoznačná. Jo? Kdyby nezasáhla tehdy rudá armáda a další spojenci, tak nás tady vymlátili bez milosti. Bez milosti nás likvidovali všechny. Jo? Takže vezměme si to takto. 16% se stěhuje, 30% se chystá, to je 46%. 46% německých firm, které se vystěhují, to je likvidace pro nás, protože my dneska jako Česká republika fungujeme v nějaké části jako subdodavatel německých firm. Přesně tak. Dokonce o tom uvažuje i koncern Volkswagen. To znamená, že tady by skončila Škodovka a Kvasiny. No, takové Kvasiny se mě, někdo mi říkal, že snad už mají končit. Nebo mají že je to končit, průšli, ano, oni, ano. Škodovka má kliku. Já jsem o tom onehdy psal, protože mě strašně Němci potěšili a já jsem říkal, oni konečně se k nám chtějí zachovat slušně, oni to teda mysleli jinak. Oni rozhodli, že ve Škodovce se budou vyrábět pouze auta se spalovacími motory,
protože to moderní, takzvaně moderní, to znamená ty elektrohračky, zvané elektromobily, jo, tak to, že se bude vyrábět jako u nich, jo, ve Volkswagenu, v Seatu, já nevím kde, a že u nás zůstaneme jako skanzen s těma spalovacíma motorama. A já jsem zaplesal, protože říkám, no tak to máme aspoň šanci, že přežijeme, protože až se všichni zbudí, až si všichni uvědomí ten šílený nesmysl těch elektromobility, tak se samozřejmě všichni začnou vracet zase ke spalovacím motorům, protože je to ekologický, jo, a je to hlavně výhodný pro lidi. Takže no, jsi vzpomněl ty elektromobily. Tady jela plná loď elektromobilů a ono to chytlo, oni to nedokážou vůbec zastavit. Už kolik dní to hoří, chytá jeden ten elektromobil od druhého, byly to nový auta, a oni to neumí uhasit, takže jsem se dočetl, představ si, Ivane, že oni tu loď odtáhnou od toho pobřeží nějakým trailerem, nebo trajektem, nebo jak se to jmenuje, dál do moře, aby by to náhodou vybouchlo, aby to nezasáhlo ten přístav. Tak tohle to nám jezdí po silnici. Ne, Vladimire, tam je to trošku jinak. Vladimire, ta loď nebyla plná elektromobilů, ta loď hoří někde u nějakého holandského břehu, tam je asi 4000 aut, ale z toho asi, já nevím, 200 nebo 400 jsou elektromobily. Jo, takhle. Jeden z nich údajně chytnul, ale tam je průšvih. Když ti chytí normálně auto, tak ho normálně uhasíš. Ano, ano. Třeba sám. Když ti chytí elektromobil, tak to je prostě jako malá časovaná atomová bomba. Jo, protože to hoří a hoří a hoří a mezi náma ty litiové baterky umějí hořet i pod vodou, proto se to musí ponořit do vody a nechat to třeba tak týden, až to vychladne, protože tam se to vlastně hasí tím, že to chladne. Jo. To znamená, a tam oni nemají strach, že by to vybouchlo, že by to zlikvidovalo přístav. Oni mají strach z toho, protože tam je nějaká chráněná krajinná oblast, tam jsou nějaký zvláštní ptáci, já nevím co všechno, na tom pobřeží. Oni mají strach, že všechny ty, já teda budu vulgární, já to nerad říkám, ale ono se to jinak říct nedá, všechny ty srdčí s proměnutím z toho hoření, všechny ty splodiny šílený, že jim to prostě zlikviduje tu chráněnou krajinnou oblast. Z toho mluví. Proto se snaží to odtáhnout dál. No, to je tenhle ten důvod. A to, že to nemůžou uhasit, to je prostě fakt, protože ono v podstatě se to nedá uhasit. Jo? To je to, že já pořád apeluju na naše hasiče, apeluji na zákonodárce, aby zakázali to též, co udělali autům z LPG, jo? Auta na propambuta, nebo CNG, na stráčený zemní plyn. Prostě elektromobily by v žádném případě neměly výjíždět do podzemních garáží, neměly by výjíždět nikam, kde jsou nad tím třeba budovy, jo? Obytný. Nemělo by to parkovat nikde pod obytnýma plochama, kde se zhromažďují lidi. Prostě je to nebezpečný. Tyhle ty hračky jsou nejenom čileně neekologický, ale strašně nebezpečný. Neekologický proto, že když si uvědomíme, že půlka elektřiny u nás se vyrábí z uhlí, tak jako kdo mě bude povídat, že ty elektromobily, když jezdějí na tu elektřinu z uhlí, že jsou ekologický. Ani náhodou. Přesně tak. Kolega tvůj Hynek Beran tady když si řekl, že elektromobily mají výfuky v elektrárenských komínech. V mělníku, no to jsem říkal já, protože to slyšel ode mě. Aha, tak vidíš, to jsem nevěděl. Já to slyšel od něj tady v rádiu. Já jsem tím dráždil jednoho propagátora elektromobily nebo elektromobility významného člověka v energetice, když jsem mu říkal, no Milane, to máš strašně hezký, ano, ty elektromobily, ta flotila se mi strašně líbí. A kde to má výfuky? On se na mě tak ošklivě podíval. No, nemohl nic říct, já jsem tehdy byl první místopředseda EU a my jsme regulovali, že jo, takže já jsem měl tak trošku navrch, jo, to se přiznám, nebylo tak úplně fair, jo. A já mu říkal, víš Milane, ono to má asi výfuky v mělníku, protože tam je nejbližší velká elektrárna. Ano, je. A pak jsem ho dorazil a říkám, a Miláne, prosím tě, a jak to má dlouhý šňůry, kam až to dojede? Tak to už se mnou potom vůbec nechtělo o tom. No, je to. A takže jsme se bavili o tom, ne? Ale tady se to hrozí, taky jsme se o tom před vysíláním bavili, že odborníci někteří tvrdí, že není daleko doba, kdy
budeme elektricky nesoběstační. Jak k tomu může dojít, když teďka si říkal, že tady 20% elektriky vyvážíme za to na nízký ceny, ale vyvážíme, ale oni tvrdí, že se staneme elektricky nesoběstační. Jak je to možné? To nám zavřou všechny uhelné elektrárny nebo jádro? Tak. Podívej se, my tady máme Tisovou, ještě to něco v Prunéřově, Tušimice, Počery, Ledvice, v Mělníku, jo. My máme Chvaletice, jo. Máme Dětmarovice, máme elektrárny uhelné, jich opravdu dost. Máme vodní elektrárny, to nám všechno vybudovali naši předci. Když si vezmu, že Orlík jim trval 6 let, než ho vybudovali, dneska za 6 let neproběhne ani výběrový řízení a tehdy to postavili Orlík, obrovský vodní dílo, všichni ho asi znají, nebo většina z nás ho zná, tak ho postavili tehdy za 6 let. Jo. No, ano, ano. Orlík, Kamík, Slapiš, Těchovice, Vraný, jo, prostě my jo, máme Lipno, my máme tolik prostě elektráren krásných ještě z doby totality, takzvaný, ale upřímně řečeno, pokud odstavíme tu půlku výroben elektřiny, které jsou na uhlí dneska, i když jsou perfektně odsířený. Přesně, ano, ano, to jsem taky chtěl říct. To se dělo v 90. letech, se do toho vrazily obrovský peníze. Ano. My jsme jako energetici, já jsem teda spíš dělal to plynárenství, jo, ale vím, jak kluci z ČEZu a ze všech těch firm prostě normálně opravdu, jak do toho rovali obrovský peníze. A přesto, že se do toho nadspali obrovský peníze, se odcířilo, odpopírkovalo, tak v roce 96 stála 1 kWh sakum pedum se vším kačku. I přes ty velké investice, ano. Jo, a to už bylo po privatizaci, to bylo po zdražování, to už normálně prostě bylo. Zrovna tak kubík plynu tehdy stál 3 kačky, zase potom v 96. Potom zdražování po všem. Ano. Takže toho je, z toho jednoznačně i plyny, jak nás prostě šidějí. Když se v roce 2007 zřizovala takzvaná pražská burza, říkám takzvaná, protože já to považuji za opravdu jenom podvodnou spekulaci, tak když se zřizovala pražská burza, tak tehdy zdůvodnění, který říkal tehdejší ředitel, nevím, možná je tam do dneška Koblic, se mi si jmenuje ten pán, tak tehdy říkal, že je to kvůli tomu, že se stabilizují ceny elektřiny, že se stabilizují ty ceny těch komodit a že to bude lehce predikovatel. A já jsem tady říkal na začátku, že v tom srpnu 22 najednou stála elektřina 25 Kč/kWh za pár dnů stála 12,50, jo, pak to zase ještě znova spadlo samozřejmě, protože je to úplně nesmysl. Dneska se to pohybuje úplně jinak, jo, dneska navíc ty ceny ještě ke všemu lítají úplně zas jinak, protože dneska se to stává až do záporných hodnot díky Německu a díky tomu, že jsou tady takzvané obnovitelné zdroje energie, já teda tomu říkám občasné zdroje energie, protože oni jsou opravdu občasný, jo. Ano, jsou. Paradoxně tyhle ty občasné zdroje energie dělají v tom velkou, svým způsobem velkou neplechu, jo. Ale dělají velkou neplechu z toho důvodu, že vlastně oni v podstatě jsou nesmyslně různě dotovaní. Kdyby se opravdu udělala rozumná dotační politika a ne to, co se udělalo v tom roce 20, tak to taky vypadalo všechno jinak, jo. A paradoxně, když si vezmu, protože já jsem se s tím na energetickém regulačním úřadu musel seznámit, takže já, když jsem to viděl, tak jsem z toho byl úplně nešťastný, protože paradoxně ti, kteří to měli v pořádku a ti, kteří ty solární elektrárny stavěli tam, kde by stát měli, to znamená na střechách průmyslových objektů. Ano. Jo, na střechách zemědělských objektů, v brownfieldech, prostě tam, kde není zemědělská půda, tam, kde prostě opravdu se tyhle solární elektrárny dají postavit, tak ty se staví předmětem většinou trestního stíhání a ty gauneři, kteří to stavili na nejúrodnější zemědělský půdě, tak se těmhle těm jenom smáhali, jo. A dostávali dotace takže, vysoký, ano. No. No, takže to prostě bylo neskutečný, jo. Já jsem ale, Ivane, viděl docela zajímavý video, ale nevím, odkud to je, z který země to bylo. Tam ukazovali v tom videu asi 3 nebo 4 velké ty obchodáky, ty supermarkety, ty korporátní, s těmi ohromnými parkovišti. A ty parkoviště byly všechny zastřešeny solárními panely.
To je Může být. logické využití a perfektní využití. Jasně, hele, toho je mimochodem, toho je udělal i ČES, myslím, že to má v Dukovanech, mám pocit, že to mají v Dukovanech, na jaderný elektrárně mám pocit, že taky mají takové zastřešené parkoviště, jo, těma solárníma panelama. Jo, to je rozumný, protože podívej se, za prvé, na ty auta neprší, nesvítí na ně tolik to sluníčko jde na ty panely, jo, já si myslím, že tohle to jako má logiku, to je to, co říkám, dělej to prostě tam, kde to neničí zemědělskou půdu, protože to je další český problém, ta zemědělská půda, jo. Takže my si vlastně likvidujeme tady zemědělskou půdu takovým věcma a dalšíma věcma, jako jsou ty šílený sklady. Já když to vidím, když vidím, jak rostou pořád nový a nový obrovský haly, obrovský betonový základy pro haly a haly kolem Prahy, jo. Všude, po které dálnici jedeš, tak všude to vidíš. Tak mě běháme až po zádech, jo, na ty nejlepší půdě. To je prostě šílený. To je šílený. My jsme fakt úplně dementi. Jako Česká republika se chová jak blázen. Sebevražedně. No, já jsem, když jedeš po té nové silnici, ona je teda pěkně udělaná ta silnice jako ze Slaného na Mělník, jo. No. Tak tam byly úrodná pole. Já si to pamatuju, že jsem tam jezdíval ještě dřív, ještě za totality. Tam byla úrodná pole. Dnes tam je ohromná část toho pole zastavěná, a tam byla prej výborná bonita půdy, zastavěná těma kolektorama, těma panelama slunečníma. Tak já jsem si říkal, my si tady krademe sami sobě žrádlo. Přesně tak, přesně tak. A to ještě, když potom, kdyby jsi si vzal do hovoru Zdenka Andejska, nevím, jestli jsi ho měl u sebe. Ale já se ho nemůžu, on mi nebere telefony a SMSky neodpovídá, to víš, že bych ho moc chtěl, já ho furt bombarduju. Já to zkusím s ním zejít. Zkus mu to probrat, když tak bude moje číslo, ať se domluvíme. Já mu píšu a on mě nemá zaznamenanýho, já jsem s ním hovořil v loni v Příčovech, on mi to slíbil a od té doby jsem mu volal asi 10krát a nikdy jsme se nedomluvili. On toho má šíleně moc, ale zase, když to slíbil, tak to on splní. Ale on, co slíbí, to vždycky splní. Tak mu dej moje číslo, prosím tebe, Ivane, ať se spojíme. Dám mu číslo, počká se poznamenám do diáře hnedka. Dám mu číslo, protože to si myslím, že jo, protože on bude popovídat, jo, protože třeba opravdu ochrana zemědělského půdního fondu, to je v podstatě náš, respektive neochrana zemědělského půdního fondu, je náš zločin na budoucích generacích. Žádný CO2, to je úplně nesmysl, to jsou všechno bláboli. Jsou, jo. Respektive, oni to nejsou bláboli, někdo na tom šíleně vydělává. Ano. Blbý občani, teď to musím říct úplně natvrdo, blbý občani prostě to s proměnutím žerou a neuvědomují si, že bez CO2 bychom tady vychcípali. Protože bez CO2 by nebyla fotosyntéza, bez CO2 by vůbec nic nebylo. A koncentrace CO2 tady je normálně v podstatě pořád zcela minimální, úplně zanedbatelná. A oteplování, pokud nějaký je, tak nenastává CO2 a oteplování nastává kvůli tomu, že se odlesňuje. Když jsme přišli o půlku lesů, díky zločineckým zeleným, který prostě namnožili kůrovec, jo, to se správně má jmenovat brouk zelených, že jo, nikoli v kůrovec, ale brouk zelený. Protože to byl obrovský kasovní úspěch, takže zplundrovali český lesy. Tím se to odlesnilo, takže voda odtejká zcela nekontrolovatelně, jo? To je další věc. A navíc se to přehřejvá, jo? Protože přesně tak. Já nevím, v řádově třeba 10-15 stupňů, jo? Když pere sluníčko, tak v lese je o 10 až 15 stupňů míň, než je venku. A to nemluvím o betonových plochách, kde tam je to úplně jasný, že jo? Ale mluvím o té oholené, vysušené krajině, bohužel. Takže zde nekendej se, jasně. No. Dobrý, tak a teďka na další věc. Ivane, ještě jsme nepohořili, skončí 31.12. letošního roku, skončí to zastropování a co bude dál? Já už jsem se někde dočetl. Nevím. Nevíš? No. Já už jsem se někde dočetl, že dokonce tady je cena na té burze nižší, ale že náš stát nedovoluje těm distributorům nebo těm elektrikářům snížit tu cenu, než jako byla, protože by přicházel o peníze.
Ne, on jim nechtěl dovolit, aby se napojovali lidi na spotové ceny, jo, na ty ceny, co lítají. Jo. Jo. Oni to zdůvodňují tím, že to byla ochrana spotřebitelů, ale já si to nemyslím, ale to je jako, jo, to je jako takhle, on stát to neblokuje. Stát to teďka neblokuje, takže většina těch obchodníků vlastně dneska nabízí ceny, které jsou samozřejmě pod těma zastropovanýma. Jo. Když se podíváš, tak jsem říkal, zastropovaná cena elektřiny je nějakých, jo, je nějakých pět kaček bez toho, bez DPH, ano, ta sílovky, a oni dneska nabízejí tu cenu, ty elektřiny, nabízejí, já nevím, 4,40 třeba, jo, nebo jo, prostě 4,50, jo, jo, takovou kousek jako, pod tou, ano. No, dokonce někdo 3,80, třeba Eoni, jo, to nabízejí až, jo, za 3,80, takže tam jako stát tohle to neomezuje, ale důležitý je, co bude, jo, protože samozřejmě, když bude ošklivá zima zase, protože letos nebyla zima, že? Ano, takže díky ano. tomu jsme přežili třeba v podstatě i s tím plynem, neplynem, co jsme naštěstí byli ruský plyn v zásobnicích, že jo, čili byly plný zásobníky, to byla jedna věc, takže se přežilo díky plným zásobníkům a díky tomu, že nebyla zima, takže Němci nám ten plyn dodávali. Jo? Protože dneska vlastně v podstatě, když to vezmu, tak vlastně dneska pořád teče řádově 40 milionů kubíků zemního plynu, teče přes Ukrajinu, jo, ruskýho zemního plynu, jo. Ano. Ruský zemní plyn je tranzitovaný přes Ukrajinu na Slovensko, řádově 40 milionů kubíků denně, jo. Ukrajinci za to dostávají obrovský prachy za tranzit od Rusů a ten plyn teda teče na Slovensko a bohužel ze Slovenska nejde k nám, neteče k nám, v Lanžotě je to zastavený, ale teče dolů na Rakousko, jo, protože Rakušani mají svoji vládu rakouskou, Slováci mají slovenskou vládu, jo, takže ty samozřejmě berou ten raciný ruský plyn, jo, protože proč by ho nebrali, že jo, byli by blázni, kdyby ho nebrali. Když to my bohužel českou vládu nemáme, která by se starala o český občany, no, to je ten problém. Tak a teďka jsme nakousli a nedořekli, jak to bude s těma blackoutama, jak si říká, že by to měl být black deal, ne green deal, protože oni někteří předpovídají, ti energetici, že budeme mít málo elektriky za nějaký rok. No to určitě. To určitě, jak to bude vypadat? Pokud se nezmění vláda, pokud se nepodaří zastavit ty šílené nápady kolem toho takzvaného Green Dealu, jak říkáme Black Dealu, tak nám bude chybět půlka elektřiny. Půlka elektřiny, 48,5% se vyrábí z uhlí. A dneska už říká, a říká to jak ČES, tak to říká EPH, že jo, to je ta firma pana Křetínského, tak to říká Seven, to je firma pana Tykače, že jo. Tak dneska už tyhle ty firmy dneska říkají, ale ono už ta elektřina nebude v roce 26. Jo. A víš proč? Nevím. Protože existuje další podvod, zatím jsme povídali o podvodu zvaném Green Deal a o podvodu zvaném burza. Ano. Existuje ještě další podvod, který se jmenuje povolenky. Aha, emisní. Povolenky CO2, emisní povolenky vznikly takzvaně na podporu ekologizace. Že se to úplně zvrhlo, že se z toho dostal další nástroj spekulace, tak to se nám teďka šíleně vrací, jo, a vrací se to vlastně ve spoustě zemí v Evropě a zejména teda nám. A tyhle ty firmy vědí, že existuje predikce cen. U povolenek se dá udělat určitá predikce ceny. U té elektřiny je to složitý, protože nikdy nevíš, co bude taky za zdroje a tak, ale ty povolenky to jsou v podstatě kusy papíru, jako vlastně v podstatě, že jo, to nemá žádnou hodnotu, ale přitom to je strašně drahý, jo. To je v podstatě něco jako akcie, jo. Ty buď to můžou vylítnout v ceně, nebo můžou mít cenu nula, že jo, může si tapetovat na záchodě. Jo, takže ty povolenky říkají, že v tom roce 26 budou přes 100 euro, možná ještě víc, a tudíž
že jim se nevyplatí těma těm výrobcům, protože to jsou tři největší výrobci elektřiny z uhlí u nás, jo? Takže jim se nevyplatí vyrábět elektřinu z uhlí. To znamená, že už v roce 26 bychom měli, by měli tyhle ty přestat vyrábět. Oni to teda pode mě říkají kvůli tomu, že budou chtít další dotace od státu, jo? Protože ta ruka je pořád otevřená jejich, oni tu ruku mají nataženou, že jo? Ano. Ale teoreticky by se fakt mohlo stát, že to zarazí, že to do toho přestanou investovat a že to zarazí, přestanou dělat pořádnou údržbu, což se vymstilo třeba Francouzům už loni, předloni, se jim to vymstilo na jaderných elektrárnách, že tam začali zanedbávat údržbu a pak jich měli strašně moc odstavených a málem celá Evropa skolabovala, o tom jsme si povídali, myslím, minulé jsme si o tom, ano. Jo, takže oni, vlastně tyhle ty tři největší výrobci říkají, už v roce 26 bude málo elektřiny. A to je potom opravdu problém, protože my to nemáme odkud dovážet. Protože, jak říkám, Německo má chvilkama ty elektřiny strašně moc a chvilkama strašně málo. Ano. Poláci jedou uhlí, ty teda si jedou své uhlí, takže, ale mají toho taky tak akorát, jo. Rakušani, ty jsou závislí na nás, protože jak se mezi energetikama říká, když se dává taková poťouchá hádanka, která je, jak se jmenuje, největší rakouská elektrárna. Temelin. Dukovany. Dukovany. Dukovany, ty jsou propojený přímo. Jo, takže jo. Takže dneska vlastně z Rakouska nic, jo, Maďarsko si staví jádro taky, jedině Slováci teďka budou trošku přebytkoví, ale to prostě nebude stačit, protože my sice teďka 13,5 terawatt hodiny vyvážíme, jo, a když si vezmeme, že vlastně skoro půlku z těch 85 vyrábíme z uhlí, tak je jasný, že prostě ta elektřina tady opravdu nemusí být. Takže je potřeba tohleto rychle zastavit, než se dostaneme do neřešitelné situace. Protože přitom jsem se... Jádro se stavět určitě nebude teď. Teďka ani není vypsaný žádný tender, nic. A teďka já jsem se někde dočetl, že to zase ty těžaři tam zveřejnili, že tady máme uhlí asi na 150 let, ještě zásoby uhlí ještě asi na 150 let. Tak a navíc jsem se taky dočetl, a to jsem se hrozně divil, a to je moje otázka na tebe, co tomu říkáš. Já jsem se dočetl, že Německo obnovuje dávno uzavřené uhelné elektrárny a všechny je dalo do provozu. No všechny ne, ale část nich dalo do provozu. Spousta těch německých elektráren je paradoxně v českých rukách, jo? Protože on je tehdy koupil EPH pan Křetínský je tehdy koupil za babku, dostal do písmene babku od Vattenfallu, což je švédská energetická firma, která je vlastnila v Německu, jo, tyhle elektrárny. A on je koupil, všichni se ťukali na čelo, a já jsem říkal, bacha na to, on není hloupej, ten chlap naopak, takže se ukázalo, že on chce předvídat, protože věděl, jak se to bude dál vyvíjet s tím Black Dealem, nebo Green Dealem, jak tomu říkají. No. Tím pádem prostě on se na to nachystal, na tom bohatě vydělával, zrovna tak jako vydělával, myslím, že to Hickley, nebo jak se jmenuje ta elektrárna v Anglii, na který taky ve finále vydělával obrovský prachy, když všichni říkali, to je ztráta, proč do toho jde, on je blázen a tak. Já jsem říkal, hele, to je chytrý chlap, ten ví, co činí. A ukázalo se, že opravdu ví, věděl, co činil. Věděl, co činí, přesně tak, protože já jsem se čet, že oni zavřeli. V současné době se zavřela jaderná elektrárna s velkou slávou zelených a současně se potichoušku otevřela zakonzervovaná uhelná elektrárna. Přesně tak, protože oni nemůžou přežít. Jo? Taky proto teďka, když se na to podíváš, tak to je další bod té diskuze, to je to, že dneska začínají se objevovat u nás články, to je zase další podtrh na české občany, české spotřebitele, začínají se u nás objevovat články, že distribuční sítě nejsou nachystány na komunitní energetiku a že prostě bude potřeba do toho investovat šílený miliardy a tak, jo. Ale ono, to vůbec není pravda, protože, jak jsem říkal, tohle to je opravdu marginální, tyhle ta komunitní energetika, to jsou opravdu absolutně drobný.
To prostě není vůbec nic, co by znamenalo nějaký to, ale problém je v tom, že hoši vědí, ti správní vědí, že je potřeba posílit ty přeshraniční profily do Německa, jo? No, no. Do Německa, protože z Německa sem budou šílený kvanta ty elektřiny z těch jejich větrných elektrán, protože tam, když začne foukat, tak on jim hořejí dráty. Ano, nevidí se s tím, ano. Nám teda taky hořeli ty dráty doslova do písmene, takže se postavili ukradaně, tehdy se postavili ty příční trafa, který tohle mají jakoby bezdit, jo, aby nám prostě ta naše přenosová síť nezhořela, jo, ty 400. Jo, a to znamená, že hoši chtějí posílit ty sítě kvůli tomu, aby se dala z toho Německa do Německa dopojovat elektřina, jo, lépe. Takže já se obávám, že to prostě komunitní energetika vůbec jako nedělá tenhle ten problém. A ještě další věc, jak jsem říkal na začátku, už si myslím, že jsem to říkal, tady Evropská unie opravdu jde v tom šílenství ty elektromobility dál a dál, takže teďka nařídila, že do nějakého roku, já nevím, 25 nebo kolik, musí být vybudováno, musí být co 60 kilometrů dálničních tahů musí být vybudována silná nabíječka. Jo, silná nabíječka elektromobilu. A co to, jenom, že, co to no, bude to, živit? Jaký proud se tam pustí, když nebude? To je jedna věc, že nebude elektřina, to víme. A druhá věc, ta nabíječka k sobě musí mít šíleně silný přívod. Ano, ta nabíječka, ano. Když si vezmu, že třeba v Německu máš, já nevím, stojany, který, jo, jako na těch, taky jezdil v Německu, že jo, po těch jejich A1čkách a podobně, tak tam, když mají benzínku na té A1ce třeba, tak tam má 12 stojanů, že jo, na tankovacích. Jo? A když by tohle to se mělo nahradit rychle nabíječkama, tak to je nějakých 600 nabíjecích míst. No. Jo? Ale 600 nabíjecích míst je zase obrovská plocha. Plocha, no. Obrovská plocha, bude to být jako, ale hlavně, to sežere, to má obrovský příkon, to sežere, jak malý město. To znamená, že k tomu se musí přitáhnout opravdu, jo, opravdu silný přívod elektřiny. A ten silný přívod elektřiny samozřejmě stojí obrovský prachy. A dneska cokoliv stavět je problém, protože dneska jako dostat se na pozemky, že jo, a věcný břemena a tohle to všechno není žádná legrace. Jo. To znamená, tady se říká občanům kvůli komunitní energetice, kvůli těm pár spojenutím šušnům, který ušetříte, budeme muset investovat stovky miliard do distribuční a přenosové sítě. To je prostě normálně lež jako věš. Jo. A takže, navíc ještě, Ivane, já jsem se taky dočetl, že když ty elektromobily nabíjejí ty lidi u těch rychlonabíjecích stanic, takže jim mnohem rychlejš odchází ta baterka a nikdo neví, jak se budou likvidovat. A teďka jenom ta baterka stojí skoro tolik jako nový auto. Tak jsem zvědavý, co ty chudáci budou dělat za 3-4 roky, když díl prej ta baterka nevydrží a ještě ke svý konci životnosti strašlivě ztrácí kapacitu. No, oni říkají dneska už, že to vydrží asi 8 let, dokonce jsou nějaký garantovaný. Ty rychlonabíječky se trošku zdokonalují, takhle já, tohle to úplně není moje doména, já jenom prostě vím, že co to dělá, když to hoří, protože jsem o tom mluvil s hasičema a s dalšíma a když jako jsem se ptal, co se s tím dá dělat, tak oni říkají, že v podstatě nic a jako že si nedokážou třeba představit, jak kdyby začalo hořet někde dole v kotvě, já nevím, nějakým čtvrtým podzemním podraží, kdyby začal hořet elektromobil, jo, no. Tak jak by tam k němu dotáhli kontejner s vodou a jak by ho tam do toho ponořili, jo, prostě to je prostě úplně sci-fi, jo, to je úplný prostě sci-fi. Takže upřímně řečeno, prostě to je tyhle ty elektrohračky, já to osobně opravdu považuji za zločin na ekologii, za zločin na ekonomice a na všem. Jo. Je to prostě snaha, tohle říká profesor Staněk, 15-minutový města. Oni opravdu, evidentně už to fakt tak vypadá, já nejsem příznivec konspiračních teorií, ale v tomto případě už to opravdu začíná vypadat,
že prostě snaha ty lidi omezit v pohybu. Přesně tak. Omezit ty lidi prostě, tam, to je zaprvé, si vezmi, kdo si bude moct koupit nový elektromobil, já nevím, za 2 mega. Jo? Kdo si to může dneska koupit? Jo? Čili zaprvé nás tím ženou do toho, že my jsme se smáli, jo, já teda jsem tam bohužel nikdy nebyl, ale byla tam třeba moje dcera se podívat na Kubě, jo, smáli jsme se, říkali, to je skanzen, jo, Kuba je skanzen. Takže na Kubě třeba do dneška jezdí autáky, americké autáky z 50. let, jo. Ano. Jo? Protože oni to pořád držou při tom, ale to je přece, tak ten Green Deal nebo Black Deal má to za cíl, aby jsme tady jezdili starýma autákama, které opravdu mají emise. Já jsem si myslel, že je potřeba, aby tady jezdili diesely, které jsou čistý, aby tady jezdili benzíny nebo hybridy, které jsou čistý. Já nemám nic proti hybridům, naopak, jo. Ale prostě já si myslím, že opravdu jako tyhle ty ekologické auta, jo, proč to násilím ženou do elektromobility, když tam stejně jsou ty auta i za ty 2 miliony dotovaný a dotujou to zase ty nejchudší, paradoxně, který mají na to, aby měli starýho Peugeota, tady já nevím, 10 let, prostě budeme zase mít auta, budeme, zvedne se nám průměrný věk automobilu na 25-30 let, no to chceme, opravdu to chceme. Jo. Je to tak, já teda taky osobně nemám nic proti hybridům, protože teď si vím, že když lidi jezdí nakupovat po městě, tak ty hybridy mají dojezd zhruba těch 70 km na tu baterku. No a pak to teda, když to vyjedou, tak se jim to automaticky přepne, aniž by se to znalo, aniž by to poznal, tak se to automaticky přepne na ten benzín. Ale když se většinou dělají ty cesty po tom městě, tak to do těch 70 km je, no tak tam to jede na tu elektriku. Jenomže jsou uhelné elektrárny. No jenomže jsou uhelné elektrárny, ano. Takhle, ne. Já totiž fandím tomu, a to jsem vždycky říkal, jo, jenomže kolik jich je, to spočítáš na prstech jedné ruky. Já jsem fandil tomu, když někdo má opravdu na svým, má domeček, jo, má na tom domečku soláry, případně si tam dá malý větrníček, dneska existují italský větrníčky, které mají, já nevím, jo, je to fakt malý a má to, já nevím, 3 až 5 kW výkon, jo, to je opravdu jako šílený a bere to, a není to jako klasická vetura, je to takový válec, jo, zajímavý, a opravdu to teda bere i celkem slabý válec, jo. To neznám tak, ani. No, tak já ti, když tak potom pošlu mailem, jestli chceš, to jsou fakt. No, pošli. Dělají to i Číňani už dneska, ale já jsem viděl italský věci, nějaký velmi hezký. Jo? Takže to je opravdu zajímavý. Jo? To, jako pokud někdo má ten, co já na střeše, doplní si to věteníčkem, dá si někam za garáž, ne do garáže, pokud možná někam za garáž si někde udělá přístřešek nebo přístěnek zateplený pro baterku, jo? Odděleno požární zdí od garáže, a od domu nesmí se to dávat, ty baterky se fakt nesmí dávat nikam do předsíní nebo tak, protože to pak není uniková cesta, když to náhodou apne. No. Jo? To znamená, když někdo to má takové udělaný a má elektromobil, čistý elektromobil a nabíjí to jenom z tohohle, pak opravdu smekám a říkám, opravdu jezdíš na zelenou elektřinu. Ano, ano, v tomhle případě. A když zelenou elektřinu z uhelných elektráren, tak se můžu jenom zasmát a říct, že je to prostě jenom podvod. Jo? Je to pravda, no. Ale tak ono přece jenom, když má ten hybrid, tak ono to trošičku to pomáhá, že po tom městě nejezdí na ten benzín, ale jezdí na tu elektriku, no. I když to má ten vejfuk v měhníku. V pohodě, přesně tak. Jo. Tak. Ale teďka ještě, co budeme dělat, až bude nedostatek ty elektriky? Já jsem taky někde četl o tom, že se už jsou nějaké takové ty, a zase je to konspirativní teorie, já nevím, co ještě, nebo konspirační, že prej budou řízené vypínání oblastí, aby se ušetřil ten proud, když nebude, takže třeba se řekne tak, tadyhle tři čtvrtě v Praze, které jsou vedle sebe, vypneme od té do té doby, další tři čtvrti, vypneme od tamtý do další, nebo tady vypneme celý Kladno, jo, třeba na večer na 3 hodiny.
Čeká nás opravdu takový řízený blackouty, Ivane? To nejsou blackouty, ale to je přesně to, aby nespadla síť, když ty elektřiny bude málo, když tam začne být podpětí a začne být prostě problém s elektřinou, No. tak to se, ale tohle to fungovalo už v dobách totality. Tohle fungovalo normálně tehdy, přesně, akumulační kamna, boilery, to všechno se dalo na dálku odpojovat, ten distributor, jo, tehdy to byl kombinovaný, on byl vlastně on byl distributor, obchodník, prostě všechno dohromady, jo? Ano. Tak ten vlastně v podstatě tohle to dělal, to už tady je od, já nevím, od 50. 60. let, jsou tyhle ty dálkové odpojovače a to se tímhle se regulová síť, to jako fungovalo, to nebyl žádný problém, jo? Že prostě a nakonec to funguje do dneška, kdo má třeba přímo top, jo, a má ho jako přiznaný, nemá ho jenom tak udělaný to, tak ten ví, že prostě na dálku mu to prostě dokážou vypnout. Jo. A tohle to probíhá třeba už dneska ve spoustě oblastí v Německu, se to takhle vypíná, jo, že tam mají třeba na několik hodin jim to vypnou. Prostě tak to je, no, když není, tak není. No. A to je to přesně, čemu my se musíme bránit, protože když se tomu nebudeme bránit, tak riskujeme šíleně. Dneska jsme v pohodě, nesme v pohodě, ale jako uvědomíme si 20 rok, 26, to jsou 3 roky. No právě. To je šílený. Toho se snad ještě dožiju. Já vždycky jsem si říkal, když mluví o 24, 250, říkám, tak to mě už nebude hlava bolet z toho. No ale já se ještě nechystám umřít, to znamená, že za ty 3 roky bych tady ještě mohl být. Sakra. No, přesně tak. A pak se všichni divějí, že jo? Pak všichni jako zírají a budou se divit, protože najednou to prostě na nás spadne. No, právě. A bude to, jo. To je... Já jsem se musel až teďka zasmát, jo, když jsem se dočet, že my jsme vlastně s velkou slávou odešli od svíti plynu. Že ano, svíti to si pamatuju. Vyráběl z hnědýho uhlí, svíti plyn se vyráběl prostě normálně to v karbonizačních plynárnách, kde vlastně je produkt byl svíti plyn, pak se tam vyráběl čpavek, myslím, že ještě kyselina sírová v tom byla taky potom. Prostě taková malá chemická továrna. Pravda je, že to smedělo v těch městech, ale každý město mělo, velký město mělo svoji plynárnu. No. Já si pamatuju na ten plynojem na Palmovce. No jasně, on je tam, myslím, ten kulatý do dneška, ale to je takový malinký. Ale oni spíš se uplatňovali ty válcový plynoměry, jo? To byly takový to, jak to zajíždělo, protože ono to zajíždělo, když se vyprazňoval. On vlastně on působil tím pádem i jako regulátor tlaku, jo? Protože on, když se plnil přes noc, když byl menší spotřeba, jak se plnil, takže se jakoby nafukoval, stoupal, zvedal se. Ano. A v momentě, kdy potom byla velká spotřeba, tak zase klesal. Takže na první pohled si viděl, kolik je plynu, jo? To bylo taky dobrý. Jenomže my jsme odešli od svíti plynu díky tomu, že se tady plynofikovala tím ruským, laciným ruským zemním plynem. Od toho roku 72 se plynofikovala většina měst a obcí. Ano. Tam to jenom trošku šlo. No a teďka ve Břesoví obnovujou výrobu svíti plynu. To jsem ani nevěděl. Jo, protože chtějí mít, chystají to teďka na to, to chystají, protože potřebují mít jistotu, že ten plyn budou, protože nevědí, jak to bude s těma dodávkama, že jo, protože přesto Německo k nám sice chodí ten, to LNG, který je něco, říkám, něco je z Ameriky, něco je z Ruska, něco já nevím, odkaď, jo, čert ví vždycky, odkaď to je, jo, takže z Německa to k nám chodí sice, jenže když bude opravdu pořádná zima, tak to samozřejmě Němci vždycky, já bych to řekl, blížší košile než kapat. Ano. Blížší košile než kapat, jo. Tak, takže, Ivane, máme 20. hodinu, my si teďka zůstaneme připojené, my si teďka dáme 4 hodinky přestávku, pak budeme pokračovat. A vy, vážení posluchači, můžete, už tam vidím, že jsem nějaké SMSky z dotazy na Ivana Noveského jsou, ale můžete potom ve 9 i přímo do vysílání volat na telefon 731 720 756. No a teď si dáme tu 4 hodinku přestávky a nějaký pěkný písničky. Dobře, já jsem připojený. Buď připojený, děkuju. Je po přestávce a já volám pana Ivana Noveského. Ivane, slyšíme se? Ano, jsem napříjmu, slyším tě dobře. Takže ještě jednou dobrý večer. A dobrý večer. Protože, vážení přátelé, jste psali hodně SMSek,
Tak začneme hned s těmi otázkami nebo SMS-kami, abychom to stihli co nejvíce. Dobrý večer, děkuji za vaši práci. Prosím, RU je pro drobné odběratele domácnosti. Není možnost, aby mluvil do rozhodnutí vlády? Děkuji, Jana. Energetický regulační úřad teda. Jo, jasně, energetický regulační úřad. Energetický regulační úřad je teoreticky podle všech pravidel a podle všeho, já jsem v roce 2001 zakládal, že v roce 2016-2017 jsem byl jeho první místopředseda, tehdy u Aleny Vitáskový. Energetický regulační úřad je teoreticky nezávislý úřad. Nezávislý úřad, který by neměl přijímat pokyny od vlády. To, jak je skutečnost, že ve skutečnosti je to dneska v podstatě filiálka Ministerstva průmyslu a obchodu, to je věc jiná. Ale formálně vlastně je to zcela nezávislý úřad. A ten by měl postupovat podle regulovat ceny energií zákonem o cenách. Protože tam je, my do dneška máme ten zákon o cenách, jo, to je ta 520, říkal jsem to, 520 Česka z roku 1990, takže ten jasně říká, že cen, a tam se říká, teď budu citovat dokonce z jednoho ministerského materiálu, budu citovat, ceny energii budou určeny podle paragrafu 5 zákona o cenách úředním stanovením ceny, plošné zastropování maximální výší. Cena bude stanovena na úrovni výrobních nákladů a přiměřené marže cenovým rozhodnutím energetického regulačního úřadu, kterýž to energetický regulační úřad je oprávněný podle paragrafu 2c a tak dále zákona. To znamená, že tam by měl zafungovat energetický regulační úřad a je to vcela v souladu s právem Evropské unie dokonce. To je ten paradox. Článkem 5 směrnice 2019/944. Jo? Čili je to v souladu s právem EU. S článkem může tedy mluvit a dávat návrhy vládě a ta vláda je, by ho měla poslouchat, ne? Když si ne. Takhle to není, Vladimíre. Pozor. Ne, on nemá dávat žádný návrhy. On má stanovit tyhle ty ceny. On je má stanovit. Tam vůbec není potřeba, aby vláda dělala nějaké nařízení vlády o stanovení cen v mimořádné tržní situaci. Tohle to měl dělat energetický regulační úřad. Jasný. Ve smyslu zákona a ve smyslu toho, že je to energetický regulační úřad. To je to, z čeho měli hrůzu, počně tehdy z toho říkám v roce 2001, když jsem ho založil, tehdy s první paní předsedkyní Janou Novotnou, tak počně z toho potom vyšoupli, protože pochopili, že bych to fakt reguloval, jo? Já, že bych se nechal prostě nějak zvermomocnit, abych dělal to, co chtějí někteří, co chtějí z toho krást. No. Takže v podstatě dneska ten energetický regulační úřad nefunguje. Nefunguje. Takže to je odpověď na otázku paní Jany. Nefunguje. Jdeme dál. Dobrý večer oběma pánům. Máme u ČEZu fixaci elektrické energie do srpna 2024. Vyplatí se stávající smlouvu vypovědět a uzavřít novou nebo nechat doběhnout tu původní? Děkuji panu Noveskému za tip. S pozdravem Jiří Langmajer. No jo, když já vůbec netuším, jakou mají zafixovanou cenu. Jo. Pokud je ta cena zafixovaná výrazně pod tu hladinu, pod tu zastropovanou cenu, pak by to mohlo mít význam. Pokud je zafixovaná nad, tak bych určitě zvažoval změnu dodavatele nebo změnu, prostě bych do toho nějakým způsobem zkusil to změnit. Jasně. Ale pokud neznám tyhle základní údaje, tak se k tomu nemůžu seriózně vyjádřit. Jasný, jdeme dál. Dobrý večer, pánové Kapale a Noveský. Chtěl bych se zeptat fundovaného mistra oboru na to, zda je možné být samostatný v elektřině a nemít jádro, protože zločinci ve vládě a nejen současné se nemají k tomu, aby postavili nové bloky jaderných elektráren. Díky za skvělý pořad s mimořádně milým hostem a přeji mu pevné zdraví, píše Bohdan ze Slezska. Zdravíme, Bohdane. Pane Bohdane, bohužel bez toho jádra se neobejdeme. Bez toho jádra se neobejdeme, a protože, jak jsem říkal,
Zhruba 37% elektřiny vyrobený v roce 2022 pochází z jádra. 48,5% pochází z uhlí, ale skoro 37% pochází z jádra. Bez toho se prostě opravdu neobejdeme a nejsme schopni to ničím nahradit. Jo, protože my tady máme, když si to vezměte, tak potom ještě máme, co tady máme? Máme tady nějaké vodní elektrárny, ty nám dělají nějaký kolem 2 terawatt hodin, jo, tak si to vemte 31 terawatt hodin z jádra a 2 terawatt hodiny z vody, jo. Máme přečerpávací elektrárnu, ale to je spíš zásobárna elektřiny, paradoxně. Já jsem říkal, elektřina se nedá skladovat, ona v omezené míře, teď si sypu popel na hlavu, ona se v omezené míře dá skladovat, jo. V omezené míře v takzvaných přečerpávacích elektrárnách, což u nás máme 3 takový větší, jedna se jmenuje Dlouhý Stráně, což je v Beskydech krásná přečerpávací moderní elektrárna, která se začala stavět za Sociku. Když já jsem stavěl zásobník Dolní Dunávice, tak Ingstav tehdy stavěl tuhle tu elektrárnu. Dostavoval se až po roce 89. Jo. A další je v Dalešicích, ta je v podstatě jakoby zdroj pro, to je takový pomocný jakoby zdroj, kdyby byl problém kvůli tomu, kvůli Dukovanům. A další je stará Štěchovická, kterou stavěl tehdy ten Němec, kterého jsem tady dneska vzpomínal, ten Rakušan, teda, kterého jsem dneska vzpomínal, to znamená Adolf Hitler, to stavěl ve 40. letech, postavil ve Štěchovicích, k té přehradě tam postavili taky navíc ještě přečerpávací elektrárnu, protože tu potřebovali, protože chtěli vyrábět těžkou vodu. Kvůli atomové bombě chtěli Němci vyrábět těžkou vodu u nás, protože spojenci jim to v Norsku všechno vybombardovali, tak to zkoušeli u nás. A od té doby tam máme ve Štěchovicích přečerpávací elektrárnu, kterou dneska provozuje ČES a celkem úspěšně, ty tam dělají nějakou rekonstrukci, ale prostě to pořád funguje. To znamená, my prostě, když se ještě podívám, tak větrné elektrárny, ty vyrobily 0,6 terawatt hodin, fotovoltaiky vyrobily 2,2 terawatt hodiny. Jo? Čili je jasný, že opravdu, ať se na to díváme, z jakého chceme úhlu, jo, tak opravdu nejsme prostě schopni to jádro ničím nahradit. Stejně tak jako uhlí. To říkám teďka zcela otevřeně s vědomím toho, co říkám. A pokud se nám to nepodaří zastavit tyhle ty snahy o likvidaci těchto zdrojů, tak bude opravdu zle. Bude opravdu zle. Budeme topit na otevřeném ohništi, pokud budeme smět topit dřevem. A no budeme což svítit. Nebudeme smět topit, že jo, to je jasný, ano. Jo. Tak povídej dál, co ještě, či můžeme ještě topit, no. No, ale můžeme potom taky svítit loučema, že jo. To taky, to nám taky zakážou, neboj. A navíc, navíc to budou ty lesy vymetený, protože ano. Říkám, půlka lesů je dneska zlikvidovaná a ten zbytek lesů se rychle vymydlí, když lidi nebudou mít co. Když se podívej, letos nebyla zima, ale to, že byl tak šílený drahý plyn a hlavně, že lidi věděli, že by nemusel vůbec být ten plyn, tak si vezmi, že nastal obrovský problém a lidi začali topit vším, co jim padlo do ruky, co hořelo. Já jsem to říkal, když jsme se o tom bavili. Lidi začali třídit hoří, nehoří. To je šílený, jo. To je ekologický návrat opravdu 50. let, 60. let minulého století. To je prostě úděsný. A ještě navíc, Ivane, protože my jsme na vesnici, tak tady na té vesnici je u každého druhého baráku zásoba dřeva, protože se lidi zásobili dřevem a kupovali si krbový tam kamna a podobně. A protože se báli zimy, že jo. Naštěstí ta zima nepřišla, nicméně my taky topíme tím dřevem, protože ten plyn je drahý a tím dřevem máme ten výměník a vytopíme v tom krbu celý barák tím topením. Jo, to je v pořádku a já si osobně myslím, že to má, že tak má být, jo? Že vlastně opravdu tohle to ještě já považuji za ekologický. Jo? Já nesnáším biomasu, která se pěstuje na polích, že jo, pak se tím ke mně nějaký kotelně reflektuje a je úplně nesmyslně, to je průšvih. Ano. Ale tohle to topení dřevem, takhle to má logiku. A já teda doufám, teďka řeknu něco, za co mě možná budou stíhat, jo? Ale řeknu to úplně natvrdo. Já doufám, že až přijdou nějaký idiotský úředníci z Evropské unie a budou chtít někomu zakázat nebo pokutovat ho za topení dřevem, jo? Takže na ně ty lidi vytáhnou vidle jako za starých dobrých časů. Určitě, protože když máš dobrý krb,
Tak a dobře s tím topíš, tak tam to nejde v žádný kouř, ale krásně to voní, přesně, protože my topíme bukem a dubem a no, opravdu to voní nádherně. Tak máme tady telefonát, dobrý večer. Přeju hezký večer, tady je Jura z Prahy. Jsem rád, že jsem se dovolal hostovi, protože já už jsem mu další dobu chtěl položit otázku, jestli neví, jak přesně funguje ta burza a z čeho vlastně to OTE stanovuje ty ceny, protože já chápu, že tam je nějaké množství obchodovaný a je tam jakoby ta cena potom z toho stanovená, ale jestli je to jakoby náhrada toho, co bývali kdysi takoví ti energetičtí dispečeři, jak si těma telefonama volali, kam posílají, jakou nálož. A jestli je to tohle a jinak jako to, jsou tam prostě schovaný docela zvláštní kočičárny, protože já se snažím nějak jako počítat ty ceny jako v reálném čase, jako kvůli nějaké regulaci a tam třeba vlastně od 0,0 jsou teda vyhlašované ceny, ty jsou v eurech samozřejmě, o to stanovuje v eurech. A Česká národní banka ale kurz eura vyhlásí třeba až někdy po 16:00 a ten vlastně platí na celý den, takže to jsou tam takové zajímavosti a teď ještě teda dohromady s tím, když marže distributora je vlastně v korunách, že jo, teďka poplatky za distribuci jsou taky v korunách samozřejmě, no a je to jako zvláštní, no takový, prostě myslím si, že to ještě není vůbec jako nachystaný na to, aby to opravdu nějak jako fungovalo tady tenhle trh, ale tak jako rozhodl jsem se do toho jít, tak prostě jdu na spotový ceny od 1. září a proto mě to zřejmě jako zajímá, z čeho se to jakoby počítá ty ceny. Dobře. Já si to rád poslouchám v rádiu, přeju hezký večer a naschánou. Naschánou. To bylo několik mnoho dotazů dohromady, já možná začnu od konce. Ta cena opravdu by neměla přejít přes 4 koruny za kWh s akumpinům se vším za vším. Cena na burze se v podstatě, takhle, já to řeknu úplně ještě jinak. ČES exportuje nějakých necelých 10% svý výroby. To teď budu hovořit z oficiálních materiálů ministerstva financí, jo, přímo podepsaný ministrem. A většinu té elektřiny, kterou vyrobí, tak prodává přímo. To znamená mimo burzu, ale samozřejmě na té burze se obchodují s celá minimální množství a těma minimálníma množstvíma se právě vytváří ty spekulace, protože když vy tam hodíte za nesmyslnou cenu pár desítek megawatt hodin, jo, abych to řekl, a dáte nesmyslnou cenu a budete mít kamaráda, který to za tu nesmyslnou cenu koupí, tak tím prostě tu cenu vyšponujete. Jo, a pak se podle toho řídí všichni. To je vlastně princip té burzy. Jo? To znamená, kdyby tady byl sklad plný obilí a teď se licitoval na burze, za kolik se prodá, tak samozřejmě to má reálnou hodnotu, to prostě je něco, o čem se dá opravdu licitovat. Ale tady, pokud se tady zcela minimální množství obchodují, jakože říkám, ten ČES exportuje necelých 10%, pak to dává přímo, myslím, ČES ESCO, něco dává EONu, něco prodává ČES Prodej, jo, prostě on to takhle dodává těm svým obchodníkům a pak dodává těm dalším, prostě ale zcela minimum, prostě na tu burzu nejde prakticky nic, tam se jenom jakoby tvoří ceny. A to je ten problém. Co se týká OTE jako operátor trhu energiemi, dříve elektřinou, teďka už energiemi, OTE je 100% státní akciová společnost, která v podstatě právě zajišťuje to vyrovnávání, jo, čili ona v podstatě spolupracuje jak teda s výrobcema, tak spolupracuje s ČEPSkou, tak spolupracuje s těma jednotlivýma distributorama. A to, co vy říkáte, to jsou takzvané parametrické ceny, které zase vycházejí z toho, že tam se různě prodávají přebytky, tam se vlastně obchodují jakoby ty odchylky. To znamená, vy když zrovna potřebujete koupit elektřinu, tak ji koupit, protože jste jako obchodník a chybí vám, tak a zrovna ji potřebujete, abyste to vyrovnal, tak ji prostě koupíte za šílenou cenu a takhle tam se taky právě tyhle ty ceny takhle zase vytvářejí úplně jinak. No, čili vytváření těch cen je zcela neprůhledný a já vám jenom držím palce, aby od toho 1. září, až budete, pojedete na ty spotové ceny, tak aby ty spotové ceny, aby oni se zase hoši neutehli a zase to nevyhodili na nějaký šílený
na nějaký šílený ceny, jo. Protože když říkám, když nebude zrovna svítit a foukat v Německu, tak ty ceny samozřejmě poletějí šíleným způsobem nahoru, jo. A co se týká dispečingu, tak dneska existují u těch distributorů a u těch velkých obchodníků, protože tady máme v podstatě tři velký obchodníky, jo, což v podstatě jsou vlastně ti, kteří současně i vlastně vykonávají funkci dodavatele poslední instance, jo. Protože na tu elektřinu vlastně máme pražskou energetiku akciovku, jo, která je pro Prahu a blízký okolí. Pak je to E.ON Energy, což je pro jižní část České republiky, to znamená Jihomoravský a Jihočeský kraj. A pak je to ČEZ Prodej, který vlastně má ten zbytek České republiky. Jo, k tomu samozřejmě jsou ty distribučky, jo, jako k té pražské energetice je to pomlčka distribuce, k tomu E.ONu Energy je toto EGD, jo, a k ČEZu Prodej je to ČEZ distribuce, jo. Ale vlastně oni mají takzvané obchodní dispečinky, já jsem se potom pídil a zjistil jsem, že takzvané obchodní dispečinky jsou pořád technické dispečinky, jak říkal zcela správně pán, tak tehdy opravdu se volalo, tehdy prostě se zaprvé byla jako určitá predikce, každý měl svůj stanovený ty odběry, ty se jako pečlivě dodržovaly, jo, ty malé domácnosti a tak to se řešilo tím, jak jsme říkali, to bylo to HDO, to byly vlastně ty odpojovače na dálku, kdy vás prostě ten dodavatel odpojil nebo připojil, jo, ty akumulačky nebo přímotopy nebo prostě to, co takové bylo. Dneska paradoxně jsou HDOčka u těch solárních elektráren, jo, takže ten distributor je schopný vás na dálku prostě odpojit, když ty elektřiny je prostě, abych to řekl obecně, točeno moc v síti, jo. Takže on vás odpojí, když zrovna moc svítí a elektřiny je má spotřeba. Jo, a nedá se to nějak uplatnit. To znamená, dneska distributoři mají svý dispečinky, i když se tomu říká obchodní, jsou to normálně technické dispečinky, které prostě to pořád regulují, které prostě se snaží tu síť držet. To je asi celý, jo. Takhle bych to zhrnul. Tak jdeme na další dotaz. Zdravím. Profesor Staněk říká, že firma, co má elektřinu za víc než 75 halířů, nemůže být konkurenceschopná, musí se přestěhovat nebo skončit. Musíme se šmejdy pětikoalice udělat, co říká Chůva ze známé pohádky o Kazi Světovi. V naší zemi ho hnali všechen lid se zbraněmi, někteří i beze zbraní, holemi, sudlicemi, vidlemi i kosami. Hnali ho a zpívali si, ach, to byla nálada. Nakonec mu jich naložili pěkných pár ran na záda, píše Jirka z Pardubic. Jirka z Pardubic má jakoby sice svým způsobem pravdu a já se bojím toho, že těch 75 halířů, byť teda výrobní cena z uhlí, když je to bez těch povolenek, bez té nesmyslné evropské daně zvaný povolenky, jo, tak ta výrobní cena je nějakých 15 halířů kilowatt hodina a z jádra je to nějakých 25 halířů. To má teda ještě výhodu jádra. Jádra má výhodu, že tam nejsou povolenky vůbec, jo, potřeba. Ale ty povolenky, když o tom diskutuji s různýma politickýma stranama, protože nás jako tu Národní radu obnovy se ptají lidi taky, ptají se i, ale spolupracujeme s různýma politickýma stranama, teda nemyslím tím vládní, protože ty nemají zájem a navíc se obávám, že tomu snad ani bohužel nerozumí, což je to největší tragédie. Ale ty ostatní, když říkají, a co se s tím dá dělat s těma povolenkami, já říkám, no buď to, z toho systému musíme vypadnout. A oni říkají, no ale to nejde, Evropská unie to nejde. Já říkám, tak musíme vypadnout z Evropské unie. A to teda jako někteří trošku jako zcepenějí, protože říkají, no ale to jako znamená odejít. Já jsem říkal, no pokud chceme přežít, tak budeme muset asi odejít, nedá se svítit. Je to tak. No. Já to vidím taky tak, Ivane. Další dotaz a docela zajímavá poznámka. Dobrý podvečer. Nedávno v pořadu Evropa z výšky ukazovali, že ve Švýcarsku nainstalovali na šikmou stěnu přehrady solární panely, takže dva zdroje na jednom místě. Chce to jen přemýšlet. Zdraví Áda z Chomutova. Taky dobrý nápad, co?
Adam má pravdu a přesně to potvrzuje, co jsem říkal. Zaplať pámbu za ty lidi, kteří přemýšlejí, kteří to nainstalujou na tovární halu, kteří to nainstalujou do brownfieldu, kteří to nainstalujou na nějaký zemědělský objekt. Jo? Prostě tam, kde opravdu ta zemědělská půda prostě není. Tam, kde není, nebude, tak tam to má logiku. Jo? Nefandím bohužel těm velkým větrným elektrárnám, fandím těm malinkým, když si to někdo pořídí sám a jsou třeba lidi, kteří znám, že mají na samotě, si dělají soláry, k tomu si doplní to, k tomu si doplní, já nevím, dva ty malinký větráčky, myslím takový ty válce, jak jsem ti říkal, že ho pošlu. Ano, ano, ano. No. Pošli mi Takže to. si k tomu doplní, takže on třeba tam je schopen opravdu mít v solárech, já nevím, 10-15 kW výkonu, k tomu má, já nevím, nějakých třeba dalších 10 kW výkonu těch věteníků, doplní si to baterkou, jo, a ten člověk vlastně v podstatě si může udělat ostrovní systém a jak on prohlásil už těm zlodějům z těch energetických firm nebo nic platit. Jo. Tak tam si myslím, že to může opravdu zafungovat, protože lze předpokládat, že když zrovna nesvítí, tak bude foukat a to foukání je dost často a on teda ještě v nějaký poloze, protože jsou zase různý větrný mapy od České republiky, kde to opravdu trošku víc fouká. A když k tomu ještě má tu baterku, tak ten člověk opravdu by to měl prostě tam přežít. A jestli bude topit u toho dřevem, jak si říkal na té samotě, protože vím, že ještě má kus lesa, jestli bude u toho topit dřevem, tak ten člověk v podstatě může žít opravdu tím takzvaným ostrovním systémem a veškerý ty šílenství zvaný Green Deal oficiálně, jinak Black Deal, mu můžou být zcela ukradený, protože ten člověk prostě bude fungovat. Akorát, že se potom asi nikam nedovolá, tak protože ty retransáčky všude kolem, jak bude blackout, tak samozřejmě chcípnou, že jo, protože sice mají nějaký záložní zdroje, ale to jde chvíličku, že jo, pak to všechno odejde, pak to všechno klekne, no. Ano. A jinak to, co jsi říkal o těch německých elektrárnách větrných, ty větrníky strašlivý, tak jsem četl nějaký článek klimatologa a tento tam jasně popisoval, vědecky dokazoval, proč to tak ovlivňuje to počasí u nás, protože ono to tu od toho moře, to tu vrstvu toho vzduchu, tu masu nadzvedává. No, míchá to jednotlivé vrstvy. Přesně tak, míchá tam jednotlivé vrstvy, dochází tam k různým nesmyslnostem, které by se nestávaly. A proto tady máme takový výkyvy počasí, jaký tady máme, že tady třeba tady u nás 2 měsíce nekáplo, teďka nám tady prší už třetí den. Ale s přestávkama, jo, přestávkama, ale zapršelo aspoň. No. Takže to je pravda, ty větrníky, to je v tom Německu, to je strašné. Je to zkáza, když si vezmeš, kolik je na tom betonu, železa, no. Jaký s pojmutím svinstva, kolik voleje tam třeba je potřeba a všechno. Jo, to jsou šílené věci, to je jako, tyhle velké větrníky, to je v podstatě zločin proti ekologii. Je. Jdeme dál. Tak, dnesky večer, pánové, mohl by pan Novesky vysvětlit, proč přímotopná sazba je za stejnou cestu jako cenu, za stejnou cenu jako normální sazba? Já jsem díky tomu zrušila dvoutarifní elektroměr a energetici tak ztrácejí výhodu regulace ze sítě. Děkuji, Jana z Pardubic. No, tak to se přiznám, na tohle neumím odpovědět a to je spíš dotaz asi na toho přímýho, na toho dodavatele, ale většina, co vím, tak většinou to funguje a opravdu ty HDOčka prostě jedou a je to vlastně z 60. let, 70. let ty HDOčka se začaly zavádět, že to byla opravdu taková pomoc při té regulaci sítě, jo. A navíc si to vezměme ještě. Takhle, já opravdu na tuhle otázku nemůžu odpovědět, protože to bych musel taky znát detaily, co tam, proč, kde, jak nastalo, jo. Možná to byl nějaký jenom malinký výkon třeba, že tam opravdu jim to nestálo za to, jo, že třeba kdyby měla ty tři přímotopy, tak už by to stálo za to, a jestli tam nějaký jeden malej, tak třeba se to asi nevyplatilo. Nevím, nechci spekulovat, jo. Nechci spekulovat, ale co si myslím, že je důležitý, tak tehdy, ještě taky, když si na tom, někteří starší si na to vzpomenou,
tehdy bylo v každé kanceláři, každého podniku bylo rádio podjatě. Ano, ano. Rádio podjatě vždycky pečlivě ráno vyhlašovalo všechny ty regulační stupně a všechno, takže všichni věděli a všichni věděli, jaká je situace a že teda jestli se má šetřit, jestli se můžou trošičku jakoby rozjet a tak. A potom, jak říkal, to už říkal, myslím, ten pán předtím taky, opravdu fungovaly ty telefony, takže opravdu si volali, protože ten energetik v té fabrice prostě věděl, že má určitý limit a když mu ještě někdo zavolal, tak on prostě byl schopen to ještě nějakým způsobem v té fabrice snížit. Jo, prostě to fungovalo, bylo to opravdu takový velmi, řekl bych, bez počítačů, ale velmi funkční systém. Já si na to moc dobře na ty dráťáky pamatuju. No. Tak další telefoná. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím pana Noveského, Pepa ze Severu. Dobrý večer, potkali jsme se na srazu Svobodného rádia, takový ten bílý košili, takový ten fousatej. A chci se právě zeptat, protože když vidím, jak funguje, pane Noveský, tady ta bezpečnost celková, jako v České republice, že policajti místo, aby řešili naši ochranu, tak řeší nějaký desinformátory na internetu, tak jak fungují jaderné elektrárny? Jako, jaká tam je bezpečnost dneska, v dnešní době? Mají tam vůbec nějaký, jako nějakou techniku na nějaké zabezpečení? Děkuju, budu poslouchat a přeju hezký zbytek večera. Dobrou. Jaderné elektrárny jsou velmi dobře zabezpečený. Oni jsou zabezpečený konstrukčně, stavebně, to znamená, oni jsou schopni, ten reaktor je schopen opravdu přežít náraz i dopravního letadla. Tak je to projektovaný a tak je to opravdu koncipovaný, jo, protože oni vlastně ty velké havárie, které známe z poslední doby, tak to opravdu ten Černobyl, jo, na ty Ukrajině, oni ty Ukrajinci prostě jeli úplně brutálně, prostě vyřadili všechny ochrany, všechno a prostě zapomněli na to, že existují fyzikální zákony. A ty fyzikální zákony jsou neúprosný. Prostě jako poručíme větu, když ti prostě nefunguje, jo. V energetice teda obzvlášť ne, v atomové energetice už dvakrát ne. No a ve Fukušimě tam to bylo nějaký složitý, tam jsou kolem toho různé teorie, ale někteří říkají, že prostě ta vlna tsunami nebyla obvyklá, nedala se vůbec předpovídat, že jinak to bylo zabezpečený dobře. A jak já znám Japonce, když jsem byl v Japonsku, tak musím říct, že oni opravdu technicky byli na všechno nachystaný, včetně třeba to, že měli udělaný odpojovače u plynoměru, který vlastně zastavili ten přívod plynu v momentě, kdy přišlo zemětřesení. Jo? Tak tam bylo čidlo, který vlastně to při určitým stupni zemětřesení prostě ten plyn zavřelo, kvůli tomu, aby se zabránilo požárům. Jo? Ale vím, že český jaderný elektrárny jsou velmi dobře zabezpečený, to vím. Detaily samozřejmě ani já znát nesmím, protože mi propadla moje prověrka na druhý nejvyšší stupeň, na téčko mi propadla a stejně bych nebyl osoba oprávněná, která by se k tomu nějak měla dostat. Ale jenom říkám, že vím a víc k tomu říct nemůžu. Jsou dobře zabezpečené. Já jsem taky četl u té Fukushimy, že oni tam na tu tsunami byli připraveni, že ta vlna byla větší než kdykoliv byla jak spozorovaná, takže to zalilo celou tu Fukushimu. No. A jinak je to průšvih, protože jsem se, Ivane, dočetl, že oni teďka tu vodu, radioaktivní vodu, musí vypouštět do toho Pacifiku a je tam obrovský, tam na té mapě byl obrovský vidět označený místo, kde je ta voda už kontaminovaná a dokonce se tam objevují i rybí zrůdy. Jo, třeba ryba, která má jedno oko vprostřed hlavy, by tam vylovili, nebo ryba, která měla místo hlavy ocas a hlavu měla nad ním. Jo, to jsou všechno díky ty radioaktivitě, kterou oni tam do té vody vypouštějí do toho moře. To je šílený. No. Je to šílený. A dokonce se tam nesmějí lovit ryby, no. V té oblasti a zakazují tam plavat i lodím.
Já se nedivím, protože to je fakt strašně nebezpečný, protože si vezměme, jak dlouho, my si vezměme, že jo, že naši teďka největší bratři Američané, že jo, když vybombardovali tehdy Hirošimu a Nagasaki, tak ty šílený následky do dneška vlastně ty lidi, ano. To tak do dneška umírají vlastně, ano, ale tehdy ano. To bylo šílený, protože spousta lidí vůbec ani netušila, takže ty, co umřeli hned, vlastně měli svým způsobem někdy štěstí, bohužel. No. Ano, právě taky po výbuších v Nagasaki a v Hirošimě vešlo ve světovou známost torčený, že mrtví živí záviděli mrtvým. Přesně tak, bohužel. Ano, bohužel. Protože umírali ve strašlivých bolestech. Tak, jdeme na další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Chtěl bych se zeptat hosta pana Noveského na ty vrtulky, co dělají Italové, jak o nich hovořil před přestávkou. Kde můžu sehnat nějaké informace? Soláry přes léto pomáhají, ale v zimě jsou k ničemu. Jsou věčně zasněžené a sluníčka je velmi málo. Děkuji za informaci, píše Martin z Morávky. Já se přiznám, teďka takhle z hlavy to nevím, zkusím se podívat, ale i na internetu vím, že opravdu myslím, že dokonce 5-kilowattová turbína, kompletní italská, že stála kolem nějakých asi 70 tisíc korun, což zase, když se na to podívám versus solári, tak zase si myslím, že to není úplně špatná cena. Jo. No. Takže jedině na internetu hledat pro pana no, Martina. Já bych to našel na internetu, anebo ať se potom obrátí na tebe, Vladimíre, protože já ti pošlu nějaké linky, i mám třeba od Číňanů, protože jsem poprosil jednoho kamaráda, který obchoduje s Čínou, aby mě sehnal nějaký jejich to, takže mi poslali nějaké věci k tomu a byl jsem překvapený, kolik toho tam třeba mají taky. A to oni ty Číňani jsou šikovní. Oni dneska už nekopírují, dneska už nás předběhli. Ano, ano, v hodně věcech nás předběhli. Jo, takže my jsme dneska závislí na Číně, to je vlastně průšvih, jo, jako, protože když jim vyhlašujeme válku, že jo, když my si hrajeme jako ten mraveneček, si hrajeme na to, že toho slona převálcujeme, jo, tak to si myslím, že to si opravdu kojedeme s proměnutím přes ústa, no, bohužel. No. Tak další dotaz, zdravím pane Kapale, zdravím pana Noveského. Pokud se většina firem přesune do USA za slib odpuštění daně, je tu otázka, nebude to jen na chvíli, než se tu usadí a pak jim je zase dají? Oni tam mají, tuším, 5-letý daňový prázdniny. A to je takový standardní postup, když se ty firmy, spousta firm se nastěhovala k nám, když to byly většinou jenom montážní firmy a tak, jo, ze zahraničí, ale taky měli tady daňový prázdniny a ještě různý pobídky. A to je většinou, je to vždycky časově omezený samozřejmě, jo. Ale evidentně se jim to vyplatí, a protože tam je to ještě kombinovaný, jak zcela správně si říkal ty, Vladimíre, tam je totiž kombinovaný s těma šíleně nízkýma cenama energii, ano, protože oni tam mají opravdu třeba šestinovou cenu. Jo? Ano, tam jsou opravdu nízký. Už je potom samozřejmě to kombinace těchto dvou věcí je samozřejmě pro Evropu smrtící, protože to opravdu způsobuje deindustrializaci Evropy. Tak ono, ta otázka pokračovala, jestli to nebude jen na chvíli, ty daňové prázdniny, než se tam ty firmy usadí a zabydlí a pak jim ty daně zase dají. Nehledě na mizernou kvalitní a nekvalitní, na mizernou nekvalitní pracovní sílu a neustálá hrozba sociálních nepokojů, píše naše posluchačka z Texasu Anna Matěje. Takže tam ta nekvalitní pracovní síla, tak to je zase jiná otázka, to už není energetická, že jo? To už není úplně energetická, sociální problém nebo sociální bouře, samozřejmě víme, že v té Americe je to teďka takový nevytříbený, navíc v Americe teďka nastane šílený průšvih a ten průšvih se jmenuje odchod od petrodolaru. Odjde od petrodolaru, tak to Ameriku šíleně poškodí a tam opravdu věřím tomu, co říká paní Anna, dojde asi k nějakým těžkým sociálním nepokojům. Navíc mám pocit, že dokonce teďka někdo vyhlásil impeachment na Bidena kvůli těm úplatkům, který tam on a jeho syn vlastně brají na ty Ukrajiny, že se tam měšovali, jak tam brají
úplatky a teď jim tam zase za to jim tam teďka cpou miliardy do euro, já nevím, co všechno, a nutí nás tam posílat peníze. Tak máme tady další telefon, nemáme, už to nevydržel pán, takže jdu na SMS-ku, takže volá znova, já ho vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Grim Bukovice od Náchoda. Pozdravím pana Kapala i pana Noveského. Mám takový dva dotazy, takový spíš odborný. Jedná se mě o to, že jak jste teď paní odpověděl, že nevíte si, jak to vlastně s tím zapojením nočního proudu. A přeci logiku už to teďka nemá, když v ceníku je stejná cena za přímotopy, za prostě noční proud, jako za denní proud. Já jsem nepochopil logiku toho ceníku ČEZu, protože od toho roku 60 nebo 70 se zařizovaly všechny tyhle ty spínání dálkový a teď vlastně to děláme jenom pro ČEZ, aby si to mohl vypnout, tomu zas tak rozumím, ale cenově to těm lidem nic nepřináší, to ztratilo logiku. Já ještě mám jeden dotaz, prosím vás. Kdo vymyslel, nebo já vím, že jste nedělal ceníky vy, pane Novojský, nebo že není to vaše vina, ale prostě ta nesmyslnost placení podle velikosti jističe, to přeci taky už nemá logiku. A lidi si to musí ten jistič zaplatit a pak z něj měsíčně platí nájem. To prostě ztrácí to. Já, jestli jste mě pochopil, než ne, tak já si nechám zapnutý telefon a těším se na vaši odpověď. Děkuju. Dobře, díky. Pane Grime, přesně já odpovím na tu první otázku, úplně neumím přesně odpovědět, protože to je opravdu jejich finanční politika a vždycky i teďka platí paradoxně, že opravdu je rozdílná cena v noci, protože podle spotřeby rozdílná cena by měla být v noci rozdílná cena ve dne. Jo. To jako určitě jo, protože když jsou špičky, jo, prostě ve špičce a mimo špičku. Ale co se týká těch jističů, tak to je dlouholetý boj. My právě, když jsme byli s Alenou Vytázkovou na energetickém regulačním úřadě, tak jsme tehdy tu zlodějinu, která se jmenovala NTS, se tomu říkalo Nová tarifní soustava, kterou tehdy nachystali určití lidé i na MPO, určití lidé i na jinde v těch distribučních společnostech, kde hoši si chtěli hrábnout takzvaně. Jo. To znamená, oni řekli, no jo, ale tak my tady máme spoustu, já nevím, malých odběrů tamhle na vesnici, ale oni tam mají cirkulárku, že jo, takže mají silný jistič. To, že na ty cirkulárce řežou jednou za rok, no to je pro nás špatný, protože odběr elektřiny je malej, a jistič tam je velký a my vlastně přicházíme tím pádem o peníze. Takže vymysleli, já tomu říkám dementní zlodějský systém, tu NTSku, že musí se platit za velikost jističe. Tím tehdy to vycházelo, dokonce u některých se to zhoršilo, opravdu šíleně to vycházelo až, já nevím, o tisícovku a podobně, prostě to vycházelo navíc. A vlastně by to nejvíc postihlo ty sociálně nejslabší, včetně samozřejmě i různých chalupářů a podobně, jo, protože na té chalupě taky, když máte cirkuly, jo, tak jako, jak často ji použijete. Že jo, jo. A v tom rodinném domku samozřejmě taky. A zvlášť ty starší lidi. Takže my jsme to tehdy, jsme to smetli, i když proti nám šla vláda, tehdy zapomněli, že teda jsme nezávislý úřad, tak nás dusili a dusili nás přes média a my jsme to ustáli a prostě jsme to nepustili, tenhle ten systém, tehdy s paní Vytázkovou, jo. Protože jsme řekli, že je to opravdu zlodějina. Dneska se to chystá znova pro vaši informaci a to je zase to, co teďka ještě maskujou právě a teď se to budou snažit a tím se zase budou snažit ty lidi rozbít, jo, protože řeknou, podívejte se, tamhle ve vaší ulici má 5 lidí soláry a vy kvůli nim budete muset platit větší distribuční poplatky, protože to je ta komunitní energetika a my vlastně tím musíme, nás to zatěžuje a my vlastně máme větší náklady a tak dále, musíme investovat a všechno. Jak jsem říkal na začátku, je to nesmysl, protože tohle jsou zcela marginální přetoky, marginální zdroje, které vůbec
vlastně ten systém. Jediný, co může ten systém opravdu nějakým způsobem na důvod, jako proč by se to mělo dělat, je to, že je potřeba zajistit ty přetoky z Německa na jih a z jihu do Německa. Ale to není, to nám nic nepřinese. Vůbec nic, jenom do toho budeme vrážet naše peníze. Jo, čepská, jo, česká přenosová, bude normálně prostě do toho vrážet desítky miliard do toho, aby se posílili tyhle ty táhy. To je jedna věc. A druhá věc, nesmyslný nařízení Bruselu, těch zločinců z Bruselu, že co 60 kilometrů se musí vybudovat silný nabíjecí stanice na těch dálnicích. To je další věc, protože k tomu se musí opravdu ty přívody za mnoho miliard, možná desítek miliard vybudovat. A pokud nebudou ty zdroje, pokud ještě navíc odejdeme od té elektřiny z uhlí, která nám dneska dělá těch 48,5%, skoro půlku výroby, tak potom jsme opravdu nahraný. Pak opravdu nás teda dostanou na lopatky a Česká republika prostě bude absolutně, prostě absolutně ekonomicky neschopná a lidi budeme prostě ožebračený. I ty, co ještě dneska si myslí, že ne, tak budou. Prostě budou. Tak a tady mám velmi zajímavou SMS-ku. Dobrý večer, vážení pánové, je mi 70 let a od roku 1980 jsem pracoval jako montér na výstavě Dukovan a Temelína. Jsem přesvědčen, že kdyby bývalý režim vydržel o 2 roky déle, tak tam ty další 2000 megawattové bloky na Temelíně stály, píše Jirka z Jižních Čech. Jirka má pravdu, protože vím, to vím zase od lidí, kteří dělají jadernou energetiku i ve Škodovce a kde, tak vím, že už byly rozdělaný, ty reaktory, že už byly v podstatě rozdělaný v Plzni, že už byly nachystaný, že už potom se někam odvážel, jeden mám pocit, že někam do Ruska, já nevím, kam ještě ten druhý, nevím. Ano, je to tam hotový, zrovna tak jako v Dukovanech jsou nachystaný, vlastně už tam se udělají základy, čili ta příprava jak v Temelíně, tak v Dukovanech je bezesporu. A tehdy mám pocit, a teď nechci fabulovat zase, ale mám pocit, že ten jeden reaktor, že ten jeden blok tehdy měl stát celkem asi 60 miliard. Že to bylo asi za 60 miliard nebo 40 miliard. Nechci kecat teďka, to už si nepamatuju přesně, musel bych se podívat do podkladu. Jo? Ale prostě bylo to nachystané. Pan Jirka bohužel má pravdu a já se dneska trošku stydím, že jsem tehdy na to sednu a šel jsem zvonit klíčema, protože opravdu jsme se domnívali, že tady je že přijde svoboda a tak, a když to dneska vidím, tak vlastně my jsme zvonili úplně zbytečně těma klíčem, protože dneska je ta totalita horší, jak byla v těch 80. letech. Naprosto stejně říkám já a navíc my jsme tenkrát těma klíčema zvonili prasami proti sobě a zvonili jsme těma klíčma od vězení, aspoň v mém případě určitě. Bohužel, Vladimíre, no. Můj tatínek tehdy, protože můj tatínek byl opravdu ve 44. 45. partizán na Jižní Moravě, jeho babička, přísná katolička, ho kvůli tomu vyděděla, protože on se dal kvůli tomu i ke komunistům, on tomu opravdu věřil, jo. V tom 45. se tomu fakt dalo věřit, jo, tehdy. A samozřejmě v 68., když přišli Rusové, tak vylítnul, protože chtěl ten obrodný proces a všechno. A v tom 89. mě říkal: Ivánku, nedělej to, Ivánku, je to jenom převlíkání kabátu a stejně nás okradou. A okradou nás ještě víc, než kradejí komunisti, a měl pravdu. Tak a teď si představ, že to je moje maminka, to říkala taky. Ta říkala, já už zažila tolik, máma byla ročník 1927, nebo 28. A ta byl 25. No. No a ta říkala, já už zažila tolik převratů. Každý byl pro lidi horší. Nejásej, aby si jednou neplakal. A já jsem říkal, mami, co pak může být ještě něco horšího, nežli byl ten komunismus, co tady vládnul, ty komunisti, když nám zavřeli tátu. Dneska už bys to neřekl, co? Dneska už bych to neřekl. Přesně tak. Přesně no, tak. Rakušan Adolf, anebo ten Rakušan teďka, co je ve vládě, to je bohužel šílený. To je šílený. Takže vážení přátelé, náš pořad se skvělým Ivanem Noveským se nachýlil ke svému závěru.
Ivane, moc krát děkuju, že jsi si na nás udělal čas. Jako vždycky bylo to pěkné, bylo to zajímavé povídání. Až se vyskytnou zase nějaké další informace, další něco se změní na této věci, tak se zase ozvu. No a určitě. Hodně ti přeju, hodně zdraví ti přeju. Pošli mi SMS-kou na sebe ještě mail, já bych ho někde měl mít, ale jsem bordelář, pošli mi ho SMS-kou, já ti pošlu tu větrnou elektrárnu. Jo. Pošlu ti to SMS-kou, ale jinak ten mail je i uvedený na stránkách Svobodného rádia na studio Vital. Já ti ho pošlu SMS-kou. Jo? Dobrý. Teďka hned. A jinak všem děkuju za to, že to s náma vydrželi. No a musíme opravdu něco dělat, protože jinak tahle ta vláda nás zlikvíde. Zlikvíde energetiku, zlikvíde ekonomiku, zlikvíde i nás. Bohužel. Ano, bohužel i nás. Takže je to pravda, to byla závěrečná pravda. Takže, vážení přátelé, to bylo opravdu vše. Ivane, přeju ti krásnou dobrou noc. Děkuji taktéž všem. Tak vážení přátelé, a my zítra se můžeme těšit na paní doktorku Soňu Pekovou. Její pořad s ní má název Strach. A budeme se bavit o strachu. Takže si to nenechte ujít. To je další skvělý host. A jestli jste všimli, tak máme samé skvělé hosty. Ode mě je to vše. Přeji vám taky za sebe dobrou noc a budu se těšit zítra naslyšenou.